tebe miluje. Mám pro tebe dobrou zprávu, v hrobě už neleží. Mám pro tebe dobrou zprávu, na tobě mu záleží. Mám pro tebe dobrou zprávu, Ježíš živý je. Mám pro tebe dobrou zprávu, tebe miluje. Žije, můžeš ho znát, Ježíš žije, on svou náruč otevírá. Ježíš žije, tak v něho věř. Ježíš žije, je stejný včera i dnes. Mám pro tebe dobrou zprávu. Chci vám přečíst něco z Bible. And everything we are doing here today is based upon the Bible. Okay. And všechno, co tady dneska děláme, vlastně je postavené na Bibli. And the Bible is a Christian handbook. Bible je křesťanská příručka. It is the life manual. Je to manuál pro život. If you buy anything, they give you a manual. Když si něco koupíte, tak oni vám k tomu dají návod, manuál. How to operate, how to use, how to maximize that very instrument you bought. Abyste se naučili používat ten nový přístroj třeba co nejlépe. So the maker of human beings, ten, kdo stvořil lidské bytosti, the one that made you, ten, kdo stvořil tebe, gave us a handbook, a manual. Nám dal manuál. The Bible. Bibli. I know many of us doesn't like to look at manuals. We think it is, you know, boring. Já vím, že mnoho z nás manuály nečteme, rovnou je zahazujeme, protože jsou nudný. We feel it just, you know, put it on and put it off, that's it. Prostě naučí se to zapnout, vypnout, to stačí. But if you don't really pay attention to the manual, you can really destroy what you bought. Maybe expensive phone or whatever. Ale když si člověk nepřečte ten návod k použití, tak vlastně může ten svůj drahý přístroj klidně zničit, třeba telefon. It will shock you.
A to by vás šokovalo. If you read the Bible, když budete číst Bibli, you will see yourself in this book. Tak se v ní najdete. Like Štěpán was saying yesterday. Říkal Štěpán onehdy. He just began to. He was not a believer. Že on i když ještě věřící nebyl. But he just began to read the Bible. Začal číst Bibli. He was an atheist, young man. Byl ateista, mladý muž. Progressing in his life. Který dělal pokrok ve svém životě. And somebody told him, just read the Bible. A někdo mu poradil, ať si čte Bibli. And as he began to read the Bible. A on ji začal číst. He found himself in the Bible. A našel se v té Bibli. This is the handbook for life. Bible je příručka pro život. Please read it before you die. Prosím, určitě ji začněte číst, než umřete. Please. Prosím. It will help you a lot. Moc vám pomůže. What we are doing here today may not understand much of it. To, co tady dneska děláme, vám možná nedává úplně smysl. And you may think Christianity is complicated. Možná si říkáte, že to křesťanství zní tak složitě. Religion is complicated. Že náboženství je tak složité. It's so confusing. A matoucí. But I tell you, please. Ale já vám říkám. When you read the Bible, prosím, když budete číst Bibli. That's the best thing you can gain through education. Je to to nejlepší, co můžete získat díky svému vzdělání. That you went to school. To, že jste chodili do školy. Is the best thing you can gain through education. Tak to vaše vzdělání vám může dát to nejlepší. That you are able to read the Bible. Že dokážete číst Bibli. I beg you, please. Proto vás moc prosím. In your home, in your house. Abyste si doma, tam, kde bydlíte. And we are giving out some New Testament. Pořídili Bible. My tu máme nové zákony, částečné Bible, zdarma. Just in your home, read your book. Abyste si to doma mohli přečíst. And then get angry with it, argue with it. Můžete se pak na tu Bibli naštvat, můžete se s ní i pohádat. And when you are mad, throw it away. A naštvat se tak, že ji vyhodíte pryč. And go pick it again. Pak si ji zase vezmete zpátky. Please read the Bible. Ale každopádně prosím, čtěte Bibli. This is the Bibli. Life to manual. Je návod na život. The worst mistake you make in this life. Nejhorší chyba, kterou můžete v životě udělat, is that you didn't read the Bible. Je to, že nebudete číst Bibli. Thank God you can read and understand. Díky Bohu za to, že jste vzdělaní natolik, že umíte číst a chápat. Please. Tak prosím. For your own good. Je to ve váš prospěch. Nobody's trying to, you know, take advantage of you. Nikdo se vás tady nesnaží nijak využít. This is not about politics. Tady nejde o žádnou politiku. This is not about money. Tady nejde o peníze. Or who is who. Tady nejde o to, kdo je kdo. It's about the destiny of your immortal soul. Tady jde o osud vaší věčné duše. All right, sister, read for us chapter 3 of John. Budeme číst z Janova evangelia. We don't have time, so I'll just share with you some few things. Nemáme moc času, tak bych vám chtěl přečíst jenom něco krátkého. Janovo evangelium kapitola 3. And from verse 1. Od verše 1 do 7. verše, tam se píše, mezi farizeji byl člověk jménem Nikodém, židovský hodnostář. Ten přišel za Ježíšem v noci a řekl mu, rabi, víme, že jsi přišel jako učitel od Boha. Nikdo nemůže dělat zázraky, které děláš ty, není-li Bůh s ním. Ježíš mu odpověděl, amen, amen, říkám ti, pokud se někdo nenarodí znovu, nemůže spatřit Boží království. Jak se může člověk narodit, když je starý, řekl na to Nikodém, může se snad vrátit do matčina lůna a podruhé se narodit? Ježíš mu odpověděl, amen, amen, říkám ti, kdo se nenarodí z vody a z ducha, nemůže vejít do Božího království. Co se narodilo z těla, je tělo, co se narodilo z ducha, je duch. Nediv se, že jsem ti řekl, musíte se znovu narodit. Okay, verse 15 and 16, please. 15. Aby každý, kdo věří v něj, měl život věčný. Neboť Bůh tak miloval svět, že dal svého jednorozeného syna, aby žádný, kdo v něj věří, nezahynul, ale měl věčný život. And 16 again, please. Ještě jednou 16. Neboť Bůh tak miloval svět, že dal svého jednorozeného syna, aby žádný, kdo v něj věří, nezahynul, ale měl věčný život. Praise the Lord. Chvála Pánu. Now, I don't know about you. Have you ever asked your mom and dad, why did you give birth to me? Já nevím, jak to máte u vás, ale napadlo vás někdy zeptat se maminky nebo tatínka, proč jste mě vlastně porodili? Did your mom ever explain that to you or your dad? Vysvětlil vám to táta někdy nebo máma? Did you ever ask them? Zeptali jste se jich někdy? Why did you bring me to this evil world? Proč jste zrovna mě přivedl na tenhle hrozný zlej svět? Why? Proč? Why did you give birth to me? Proč jste mě přivedli na svět? We're a world full of violence and do světa plného násilí? Nemocí, and viruses, virů, and hatred. Nenávistí. Why did you give birth to me? Proč jste mě porodili?
I think it was a mistake you got birth to me. Podle mě to byla velká chyba, že zrovna mě jste přivedli na svět. Many of us have so many questions. Mnozí máme mnoho otázek. I mean, somebody told me if he will see God. Jeden člověk mi dokonce řekl, že až uvidí Boha. He will ask him so many questions. Tak mu dá tolik otázek. That God will be confused. He won't even know what to answer him. Že Boha to zmate a nebude vědět, co mu má říct. And everyone else have so many questions. My máme všichni spoustu otázek. About life, about death. O životě, o smrti. We have so many why. Máme spoustu takových svých proč. If there's God, kdyby byl Bůh. And if God is good. Kdyby byl Bůh dobrý. Why all this evil in the proč world? Proč je tolik zla na světě? Why is there COVID-19? Proč je COVID? Why do little babies die? Proč umírají malé děti? Innocent children. Nevinné děti. Why would they die? Proč umírají? And we have all kinds of questions. Všichni máme spoustu dotazů. And people think that nobody can answer their question. A lidé si dokonce myslí, že nikdo na ně nedokáže odpovědět. Or some don't even want to answer. Jsou lidé, kteří ani žádnou odpověď nechtějí. Because they'll be afraid. Protože se bojí. Of the answer. Možné odpovědi. What if the person succeeds to convince me that God is good and God lives? Co kdyby mě náhodou ten člověk dokázal přesvědčit o tom, že Bůh je dobrý a Bůh je živý? Can you ask, have you ever asked your mom or dad? Takže ptali jste se někdy mámy s tátou? Why did you give birth to me? Proč jste mě porodili? That's the biggest mistake you ever made. Největší chyba, co jste kdy udělali? In this evil world. Do takového zlýho světa? You gave birth to me in this world. Jste porodili mě? And here I am now suffering. A teď já tady co? Trpím. Here I'm in trouble. Teď mám samý problémy. And why did you give birth? Tak proč jste mě přivedli na svět? Well, maybe your mom didn't answer you. Možná vám na to neodpověděla maminka. Maybe your dad didn't answer. Možná táta neví, jak maybe odpovědět. Maybe nobody has answered you. Možná why you were born. Nikdo nikdy neodpověděl na to, proč ses narodil. But let me try say something. Tak já k tomu zkusím něco říct. What is the meaning of life? Jaký má život smysl? And what is the value of your life? A jakou hodnotu má váš život? Because we are trying to find value and meaning for our life. Každý se totiž snažíme zjistit, jakou cenu má náš život a jaký má smysl. We are looking for meaning in money. Hledáme význam, smysl v penězích. In wealth. V bohatství. In fame. In, ve slávě, in popularity. V popularitě. In, you know, so we are looking for meaning and value. Každý hledáme nějaký význam, nějakou hodnotu. And value and meaning sometimes seem to be like a fatamorgan. A ta hodnota nebo ten smysl jakoby často byla fatamorgana. That's why people take drugs and drugs. Proto lidi berou drogy, jednu za druhou. Sex. Proto lidi mají sex. I asked a young boy years ago. Před lety jsem se zeptal jednoho chlapce. Do you know God? Znáš Boha? Listen, a I'm an atheist. Řekl, no ne, já jsem ateista. I laughed. You know? To jsem se smál. I said, then what are you living for? Čověče, a pro co žiješ? What are you living for? Pro co žiješ? And he was kind of shocked. Toho trochu překvapilo. Because possibly nobody ever asked that question before. Protože velmi pravděpodobně mu tuhle otázku nikdy nikdo nepoložil. Do you know God? No. Znáš Boha? Ne. I'm an atheist. Já jsem ateista. Oh. Then what are you living for? Tak pro co žiješ? What makes you wake up everybody and work hard? Co zařídíš, že se ráno probudíš a pracuješ tvrdě, pilně? And what is your consolation in this life? A co tě v životě dokáže nejvíce utěšit? You work from morning till night. Chodíš do práce od rána do večera. How much are you paid? Kolik ti platí? How much money do you make? Kolik peněz vyděláš? Is that the value of your life? Takovou cenu má tvůj život? Your monthly salary? Tvojí měsíční plat? Is that the value of your life? To je cena tvého života? Oh, I have a little car, I have a little house. Ale já mám malý auto a taky mám baráček. Is that the value of your to life? To je hodnota tvýho života? Is it worth the pain of this life? Opravdu to stojí za tu bolest v tomhle životě? Mom, why did you give birth to me? Mami, proč jsi mě porodila? Dad, why did you give birth to me? Tato, proč jste mě přivedli na svět? And the mom, if she is bold enough to tell you. Pokud by máma měla tolik smělosti, you are here. Tak ti řekne. You were born. Ty ses narodil. Because I fell in love with this man. Protože já jsem se zamilovala do tohohle muže. Dad, why did you give birth to me? Tato, proč jsi mě přivedl na svět? I fell in love with this woman. Ale protože jsem miloval tvou matku. And that's why you were born. Proto ses narodil. So you are the victim of our love. Takže ty jsi prostě obětí naší lásky. So love brought you here. Láska tě přivedla. Love brought you to this world. Láska tě přivedla na svět.
God so loved the world. Bůh tak miloval svět. God so loved you. Bůh tak moc miloval tebe. God, why do you create the universe? Bože, proč jsi stvořil vesmír? Why do you create me? Proč jsi stvořil mě? God said, Bůh říká, because love, láska, love. Láska, z lásky. I loved you. Já jsem si tě zamiloval. That's why I gave you life. Proto jsem ti dal život. Is it worth the risk? Stojí to za to riziko? You know, when God sent me here, když mě Bůh sem poslal, I didn't know anybody. I didn't even know where it was in the já map. Já jsem nikoho tady neznal, ani jednoho člověka, nevěděl jsem, kde to je na mapě. But the Lord said to me, ale Pán mi řekl, it's worth the risk. Stojí to za to riziko. I said, Lord, říkal when jsem mu, I give my life to you, Pane, když jsem ti dal svůj život, I become your child. Stal jsem se tvým dítětem. Take me to heaven immediately. Vem mě do nebe hned. So I will no more sin against you. Abych tady proti tobě nehřešil. So I will no more make any mistake. Abych tady neudělal už ani jednu chybu. So I will no more be in danger of going to hell. Aby mi nehrozilo, že přece jen skončím v pekle. But God said, the risk is worth it. Ale Bůh řekl ne, stojí za to riskovat. If through you one person can hear about me. Když skrze tebe byť jediný člověk uslyší o mně. Is worth it. Stojí to za to. Love is the greatest risk of all. Láska je největší riziko ze všech. God sent Christ here on earth. Bůh poslal Krista na zem. He was in danger of possibly losing his soul and going to hell. A Kristus riskoval, protože on mohl přijít o svou duši a mohl skončit v pekle. What if Mary aborted him? Co kdyby Marie potratila? What if he was killed and destroyed? Co kdyby ho cestou někdo zničil, zabil? What if he fell into sin? Co kdyby padl do hříchu? And then died. Zemřel. And couldn't rise up again. A už nemohl vstát z mrtvých. Love is the biggest risk. Láska je největší riziko. Look at you, look at me. Podívej se na sebe, podívej se na mě. Look how evil we are. Podívej se na to, jak jsme všichni zlí. And God loved criminals. A Bůh si zamiloval zločince. And God loved hypocrites. Bůh si zamiloval ty pokrytce. And God loved blasphemers. A Bůh si zamiloval ty rouhače. And agnostics. Agnostiky. And atheists. Ateisty. And the arrogant. Arrogantní. And the evil. Náfuky a zlí lidi. God, why? Bože, proč, proč, proč? Love is the reason. Láska je ten důvod. Mom tells you. Máma ti řekne. Love brought you here. Je to láska, co tě přivedla na zem. Táta ti řekne. Love brought you here. Z lásky ses narodil. And Christ tells you. A Kristus ti říká. Love will take you to heaven. Láska tě veme do nebe. You're a child of love. Jsi dítě z lásky. And you know as normal any genuine love. A každá láska, opravdová láska. Goes through and faces many obstacles. Čelí mnoha výzvám. There are seven mountains between you and the one that loves you. Mezi tebou a tím, který tě miluje, je sedm velehor. This man Nicodemus came to Jesus. Tenhle Nicodemus přišel za Ježíšem. By night. Bylo to v noci. Not by day. Ne ve dne. Why? Proč? He was the third richest man that time in Jerusalem. Nikodém byl třetí nejbohatší muž tehdejšího Jeruzaléma. He was a rabbi. Byl to rabín. He was a Jewish leader. Byl to židovský lídr. And the Jewish leaders have met was bigoted towards Christ. A židovští lídři byli tenkrát proti Kristu zaujatí. So they have already said, anybody who believes in Christ, you'll be excommunicated. Židovští rabíni se dohodli, že kdokoliv uvěří v Ježíše Krista, bude vyobcován z židovské komunity, bude exkomunikován a prostě ztratí svůj status. Totally, completely have no more place in society. A nebude mít místo ve společnosti. But this man listened to Christ secretly. Jenže tento Nikodém ten naslouchal Kristu tajně. And saw his miracles. Viděl ty zázraky. And saw the power. Viděl Kristovu moc. And he thought within himself. A sám v sobě si říkal. If this man is not genuine. Kdyby opravdu nebyl opravdovej. If this Christ is not really the true God. Kdyby ten Kristus fakt jakože nebyl Bůh. The true Messiah. Opravdový Mesiáš. There's no way he will give eyesight to the blind. Tak by prostě nešlo, aby dával oči slepým. There's no way he raised the dead. Tak by nešlo, aby vzkřísil mrtvé a rozmnožoval chleby. And heal every sick person in the city. Uzdravil každého nemocného ve městě. Which has never happened before. Což se předtím nikdy nestalo. In the history of human race. V historii lidské rasy. But he was afraid. Nikodemus se ale bál. If he come to Christ openly.
že když přijde ke Kristu zjevně a veřejně, bude mít problém. With the Sanhedrin, the council. S veleradou, s židovskou radou. He will be excommunicated. Že ho exkomunikují. So he decided to come to Christ by night. A tak se Nikodemus rozhodl, že půjde za Kristem v noci. It will shock you. Šokovalo by How vás, many people in Prague? Kdybyste věděli, kolik lidí v Praze And in this nation. A v tomhle národě If there was nobody who would laugh at them or mock them, věděli, že se jim nikdo nebude smát a vysmívat, by giving their life to Christ, když dají život Kristu, they would do it. Kolik lidí by to udělalo? If nobody would tell you, jsi blázen nebo co? Kdyby ti na to nikdo neřekl, jsi snad blázen nebo co? If you are the only person on earth, kdybys byl na světě úplně sám, not a human being, žádný jiný člověk tu nebyl, and you hear what you are hearing today, a slyšel jsi to, co teď slyšíš, nothing will stop you from saying yes to Jesus. Nic by tě nezastavilo před tím říct ano Ježíši. And I want to understand this. Chci, abyste pochopili jednu věc. Nicodemus had to cross that seven mountains. Nikodemus musel přejít těch sedm velehor. He was desperate for truth. Protože zoufale toužil po pravdě. He wanted reality. Chtěl realitu. He knew that Christ věděl, že Kristus přišel, aby miloval humanity lidstvo with the love of God. Láskou Boží. Love is unimaginable. Nepředstavitelnou láskou. Love, no, you cannot qualify for it. Láskou, kterou si nezasloužíš. Jesus came to love you. Ježíš tě přišel milovat. Jesus is Ježíš God loving humanity. Je Bůh, který miluje člověka. People say, lidé if říkají, God is good, why do little babies die? Kdyby byl Bůh dobrý, proč umírají malé děti? Why are these sicknesses? Proč jsou tady takové nemoce? Proč jsou všude války? Well, you can say that. To můžete říkat, because you've not read the Bible. Protože jste právě ještě nečetli tu Bibli. And because you don't know Jesus. A protože neznáte Ježíše osobně. Jesus Christ is God in a human body. Ježíš Kristus je Bůh v lidském těle. When he was here on earth, když chodil Ježíš po zemi, did he send anybody viruses? Ptám se, dal někomu virus? Did he kill any little baby? Zabil nějaké dítě? Did he make anybody sick? Dal někomu nemoc? Did he create any war? Vytvořil boj, válku? Of course not. Samozřejmě, že ne. If you want to see God, see Jesus. Chcete-li vidět Boha, dívejte se na Ježíše. Jesus said, Ježíš řekl, if you see me, viděli jste mě, you see my father. Tak jste viděli Otce. I'm loving you, já vás miluju, because God is loving you. Protože Bůh vás I'm miluje. Healing you, já vás uzdravuju, protože Bůh vás uzdravuje. I care for you, mě na vás záleží, protože Bohu na vás záleží. If you want to see God, pokud chcete vidět Boha, look at Jesus Christ. Dívejte se na Ježíše Krista. He is God, on je Bůh, loving you, který vás miluje. Love brought you to this world. Láska vás přivedla na svět. And love, a je to láska, is the only thing that will take you to heaven. Co je to jediné, co vás může vzít do nebe. Jesus died for you, Ježíš za vás umřel. And me, umřel za on vás, the cross za of mě, Calvary. Na kříži, na Golgotě. God is calling you. A Bůh vás volá. Love is calling you. Láska vás volá. Heaven is calling you. Nebe vás volá. Cross the seven mountains. Překročte těch sedm hor. That valley. Těch údolí. And get hold of love. A obejměte lásku. Get over that whole resistance. Překročte ten odpor. And hindrances. Ty překážky. Have you ever told your daughter? Řekli jste třeba někdy své dceři? Don't go to that boy. Nechoď za tím klukem. He's crazy. On je blázen. Boy, don't love that woman. Chlapče, nesmíš se zamilovat She's do takové crazy. Ženy, to je cvok. But no matter what you say, a říkáš, co říkáš? They break the rule. Oni ta pravidla poruší. Love breaks the rule. Láska ruší pravidla. Christ could sit in heaven. Kristus klidně mohl zůstat v nebi. And say, let them die. A říct, ať si všichni pomřou. God could say, Bůh mohl říct, oh, they are terrible evil. Ty jsou strašně zlí. Let them perish. Jen ať všichni zahynou. But love wouldn't let him. Ale láska mu to nedovolila. For God so loved the world, protože Bůh tak miloval svět, that he gave že dal his only son, svého jediného syna, that whosoever aby kdokoliv believes in him, jej uvěří, would not perish, nezahynul, but have life, ale měl and life everlasting. Život a to život věčný. Cross that mountain. Překročte ty hory. Cross the valley. Překročte ta údolí. That tradition. Ty tradice. That unbelief. Tu nevíru. That atheism. Ten ateismus. And agnosticism. Ten agnosticismus. That mountain of pride. Tu horu píchy. And arrogance. Tu horu arogance mamonu.
Cross that mountain. Přejděte ty hory. Cross that valley. Překročte ta údolí. Come to love. A přijďte k lásce. Come to Jesus. Přijďte k Ježíši. Come to God. Přijďte k Bohu. Love breaks the rules. Láska poruší pravidla. Love crosses the mountains and the valley. Láska překročí hory i údolí. For God so loved you. Neboť Bůh tak miloval tebe, že poslal svého syna Ježíše Krista. I wish that friend can be quiet a little bit. Can be ten kamarád mohl být chvilku sticha. I like your cup, but can he be a little bit quiet? Líbí se mi tvá čepice, ale kdybys byl chvilku sticha, kamaráde, to by bylo lepší. You know. So, love is the reason why you are here. Láska je důvod, proč jsi tady. And love will be the only reason why. Je ten jediný důvod. You get to heaven. Jak se dostaneš do nebe? I didn't give my life to Christ because I was afraid of hell. Já jsem nedal svůj život Kristu, protože jsem se bál jít do pekla. Or because I fear Satan. Nebo protože jsem se bál Satana. To ne. Christ conquered my heart by love. Kristus si získal moje srdce láskou. And I pray that today. A já se modlím, that aby same love stejná will láska conquer your heart. Získala i tvé srdce. When I come to know, když jsem pochopil, that God knows me as I am, že Bůh mě zná takového, jaký jsem, all my mistakes, zná všechny moje chyby, all the evil I have done, ví o všem tom zlu, co jsem udělal, and yet he loves a přesto mě miluje, that he died for me, až tak, že za mě umřel, that was too much for me. To bylo na mě moc. Because I believed, protože já, that nobody will really know me well, věřil tomu, že ten, kdo mě bude skutečně dobře znát, will love me. Mě nemůže milovat. Because I knew myself well. Protože já jsem sám sebe dobře znal. So I didn't like me. Tak jsem taky neměl rád sám sebe. So I could not imagine. Tak jsem si nedokázal představit. That God who knows all my secrets. Že ten Bůh, který zná všechny moje tajemství. Knows my past, zná mou minulost, přítomnost i budoucnost. Will send Jesus Christ. Že ten Bůh pošle Ježíše Krista. To die for a fool like me. Aby umřel za blázna, jako jsem byl já. That was too much for me. To na mě bylo moc. To jsem nedokázal pobrat. Takže já jsem se rozhodl uvěřit. In him, v něj, who loved me, který si mě zamiloval. Haleluja. Haleluja. Já jsem se rozhodl, him, že budu věřit tomu, který mu na mě záleží. I choose to trust já jsem se rozhodl mu věřit. Because love, protože is the only value of a thing. Láska je jediná hodnota konkrétní věci. It is love that gives value to you. Je to láska, která ti dá cenu. This, have you ever seen some of those paintings? Třeba představte si nějaké obrazy, vrcholná díla. And they say, it was sold for 20 million. A teď vám říkají, prodáno za 20 milionů. Me? I won't buy it for 5,000 crowns. Já bych si to nekoupil ani za 5,000. What is that? Co to je? Can I stupid draw taková mazanina, like jako čára, pečka, trojúhelník. Do they know what 20 money milionů? Is? Vědí vůbec, co to jsou peníze? Those guys are crazy. To jsou blázni. Let the economy draw something for them for 20 million. Já přijdu, tak jim tam něco načáram, ať mi dají 20 milionů. But they love it. Ale oni to milujou. And love gave value to that. A ta láska pak určuje té věci cenu. Jesus, God so loved you. Bůh tě tak moc miloval. So valued you. Tak moc tě so ocenil. Esteemed tak your moc life. Si vážil tvého života. And he said, že Bůh řekl, you are worth dying for. Za tebe stojí umřít. I won't send a person to die for you. A já nepošlu za tebe umřít jiného člověka. I won't send even an angel. Já za tebe nepošlu umřít dokonce ani anděla, or ne? Archangel. Ani archanděla, ne? I will go myself. Já půjdu sám. Because I love you, protože personally já and intimately. Sám tě osobně hluboce I know miluju. All your mistakes. Všechny chyby znám. Yet I love přesto you, tě miluju. Not just for a thousand years. A nejenom na tisíc let. Or a billion years. Nebo na miliardu let. Or a trillion years. Nebo na nějaký bilion I love you everlasting. Miluju tě na věky věku. And I don't want you to be hurt. A nechci, aby ti někdo ublížil. I want you safe and secure. Chci tě mít v bezpečí. Protected, v pohodě, preserved, v ochraně, insulated. Zachovaného, izolovaného. I love to see you smile. Miluju vidět tě smát se. Your laughter is my joy. Tvůj úsměv je má radost. I want you healthy. Chci tě zdravého, strong, chci tě silného, chci tě požehnaného. I want you blessed. Chci tě požehnaného. I love you. Já tě miluju. Eternally. Na věky věku. Today, friends. Dneska. Moji cross milí, the valley, překročte ta údolí. Cross the mountain. Překročte ty hory. You've been seeking for love in the wrong places. Vy hledáte lásku, ale na špatných místech. Love is a person. Láska je osoba. Love is Jesus Christ. Láska je
Ježíš Kristus. When I came here, as I said many times, jak už jsem říkal mnohokrát, když jsem přijel do Čech, Jesus said to me, Ježíš mi řekl, don't love them with your love. Nemiluj ty lidi svou láskou. I was shocked. To mě hodně překvapilo. He said to me, on mi řekl, if you love them with your love, když je budeš milovat svou láskou, you and them will sink. Zahyneš ty i oni. He said to me, řekl mi, love them with my love. Miluj je mou láskou. Say, Lord, říkal jsem, pane, my pastor didn't teach me that. Tohle mě můj pastor nenaučil. I thought I was nice person. Já jsem si myslel, že jsem jako hodnej a laskavej. He said to me, Ježíš mi řekl, when man fell into sin, když člověk padl do hříchu, both his good and bad fell into sin. Padlo do toho hříchu i to, co je na člověku dobré, i to, co je na člověku špatné. So he said to me, proto mi Ježíš řekl, human love, lidská láska, is the biggest tool of darkness, je nejsilnější nástroj tmy, of Satan. Satana. He has destroyed many lives. Zničila many tolik životů. So love them with my love. Miluj je mou láskou. What is that? Co to je? Let me love them through you. Řekl mi, já je budu milovat skrze tebe. Say with me. Řekni se mnou. Let me. Já budu love them milovat lidi skrze tebe. Say it again. Let jo? Me. Já budu love milovat them lidi through you. Skrze tebe. Because the love of God is true. Protože láska Boží je pravdivá. It's pure. Čistá. It's heavenly. Nebeská. It's not earthly. Není pozemská. It's not sexual. Není smyslná. Není ďábelská. It doesn't pick. Ona si nevybírá. To ne. Oh, okay. Tohodle beru. The other one. A toho next year. Až příští rok. You. Tebe. Get out of here. Ty smys. You. Tebe. Come here. Tebe beru. You. A tebe. Handshake. Tobě potřesu rukou. A tebe obejmu. No. Ne, God's ne, ne. Love. Boží láska objímá všechny. Come on, do like this. Udělej takhle všechny. So God sent us to hug you. Bůh nás poslal, aby tě obejmul. And you may say, why are people coming to make this kind of noise here? Možná říkáš, proč tady tak řvete? Do you know why we are here? Víte, proč jsme tady? You brought us here. Vy jste nás přivedli. God heard the cry of your heart. Bůh vyslyšel pláč vašeho srdce. And he sent us to tell you. A poslal nás, abychom vám to řekli. And he love you. Řekli vám, že vás miluje. Yes, here on earth there's pain and suffering. Já vím, že tady na téhle zemi je spousta bolestí a trápení. But for those who are in Christ, ale pro ty, kteří jsou v Kristu, suffering has an end. Utrpení jednou skončí. There's suffering in this world. Yes. Utrpení v tomhle světě. Whether you believe or not. Je. Ať jsi věřící nebo nevěřící. Ale jak to říkal Štěpán, Kristus s tebou tu cestu projde krok za krokem až do konce. Já jsem tady 28 let. A víte, proč se ještě pořád směju? Protože Kristus jde se mnou na každém kroku. Proto se pořád ještě směju. Proto pořád ještě zpívám. The windows of heaven are open. Nebeská okna jsou otevřená. Yeah. No? That's why I'm singing. Proto ještě zpívám. That's why I'm dancing. Proto tancuju. Somebody loves me. Mě někdo miluje. He's not loving from a distance. A nemiluje mě z dálky. He's near. Je blízko mě. He's close to me. Je mi blízko. In the morning, in the ráno, day, in the ve night, dne, when everybody's gone, když odejdou všichni lidé a jsem sám. His love is with me. Jeho láska His zůstává se mnou. Me. Jeho pokoj zůstává Jesus se mnou. Christ is with me. Ježíš Kristus je se mnou. I'm not alone. I'm Já nejsem sám a nebojím se života. Love is assurance. Láska je jistota. I plead with you, please. Prosím tě. Let love come into your heart. Pusť lásku do svého srdce. The love of Jesus Christ. Lásku Ježíše Krista. It's pure. Ona je čistá. It's heavenly. Nebeská. It's eternal. Věčná. You cannot buy it in the supermarket. Nedá se koupit v obchodním centru. You can't buy it anywhere. Nedá se koupit nikde. Jesus Christ. Ježíš Kristus. Love you tě with an immortal miluje love. Nesmrtelnou láskou. Everlasting love. Věčnou eternal láskou. Eternal love. Láskou, která vytrvá na věky, která nekončí smrtí, která pokračuje na celou věčnost. Love will define you. Láska tě bude definovat. Love will change you. Láska tě změní. Love will heal you. Láska tě uzdraví. Love will set you láska free. Tě vysvobodí. Love will give you strength. Láska ti dá sílu. The love of God. Boží láska. Love made the sun. Láska stvořila love slunce. Made the moon. Láska stvořila love měsíc. Made the birds. Láska stvořila love ptáky. Made the world. Láska stvořila God svět. Is love. Bůh je láska. Receive Christ in your heart. Přijměte Krista do svého srdce. A tam poznáte, že Bůh je láska. His love forgives. Jeho láska odpouští. He cleanses. Jeho láska očišťuje. Uzdravuje. Dává smysl našemu životu. If not for Christ's love, kdyby nebylo Kristovy lásky, my life has no meaning. Můj život nemá smysl.
I'm going to stop. Tady budu končit. And I challenge you today. Ale vybízím vás dneska. Open your heart to Jesus. Otevřete Ježíši Kristu svoje srdce. Wherever you are right now. Ať jste kdekoliv teďka. Just pray this prayer with me. Modlete se se mnou. Say, Lord Jesus, řekněte, Christ, Pane Ježíši Kriste. I have heard. Slyšel jsem. That you loved me. Že mě miluješ. Even though you know all my mistakes. I když znáš všechny moje chyby. Even though I have hurt you and sinned against you. I když jsem ti ublížil a hřešil proti tobě. That you love me passionately. Ty mě vášnivě miluješ. With all your heart, celým svým srdcem. With all your soul, celou svou duši. With all your strength, celou svou silou. That you love me eternally. Miluješ mě na věky. Jesus, Ježíši. Jesus, Ježíši. You are my Lord. Ty jsi můj pán. You are my Savior. Ty jsi můj spasitel. Today I open my heart. Já ti otvírám svoje srdce. Come into my heart. Vejdi do mého srdce. Lord Jesus, Pane Ježíši Kriste. Forgive all my mistakes. Odpust mi všechny chyby. And let me know your love. Ať poznám tvou lásku. Let your love rule my heart and mind. Ať tvá láska vládne mému srdci a mojí mysli. I give my life to Jesus Christ. Já dnes svěřuji svůj život Ježíši Kristu. My mother and father out of love brought me here. Maminka s tatínkem mě přivedli na svět z lásky. The love of Christ. Láska Kristova. Will take me to heaven. Mě vezme do nebe. Forever and ever. Na věky, na věky. Amen. Amen. And amen. Amen. If you pray a little prayer. Pokud jste se modlili tuhletu modlitbičku. Those people with the red t-shirts would like to talk with you and greet you. Běžte za těma lidma, co mají červený trička, ty by vás rádi pozdravili a něco vám řekli. So you can begin to enjoy what we've been enjoying for many years. Abyste si mohli začít užívat to, co my si užíváme už celé dekády. And you will be so thankful that we came. Budete pak vděční, že jsme tu byli. I was looking for love in people. Já jsem hledal lásku v lidech. What? They give you what they have. Člověk ti dá, co má. Dog love? Psí láska? Woman love? Ženská láska? Man love, whatever. Mužská láska? Každá bytost ti dá lásku, kterou má. But God's love. Ale Boží láska? Is eternal. Je věčná. Is an ocean. Je to oceán. That never run dry. Který nikdy nevyschne. Today. Dnes. Take a plunge. Se do něj ponoř. Skoč do něj rovnýma nohama, do toho oceánu věčné lásky. And that will give you a new life. To ti dá nový život. And meaning. Smysl. For your everyday life. Každý den tvého života. Lord Jesus. Pane Ježíši. I have told your people your word. Řekl jsem tvé slovo tvým lidem. Now do the rest in their heart and ty mind. Ty udělej zbytek v jejich srdcích a myslích. Those in their offices. Těm v kancelářích. Those in the shops. V obchodech. Those who behave like they're not hearing me at all. Zbytek. Těm lidem, co dělají, že mě vůbec neposlouchají. But have heard already. Ale slyšeli toho dost. Let your love invade your heart. Ať tvoje láska pronikne do jejich srdcí. Conquer your heart. Zvítěz v jejich srdcích. By získej the power si of everlasting love. Mocí věčné lásky. Make yourself real to them, Father. Udělej se pro ně skutečným. And protect them. A ochraňuj je from evil. Před každým zlem. In the name ve jménu of Jesus Ježíše Krista. Amen. Amen.